Když se podívám třeba na sektory v Evropě a v Americe, srovnám to, tak sektory, které podlíhají státní regulaci nebo státním dotaci nebo státním penězům, nejdou dobře. Protože ten stát už dneska nemá ty prachy. Jsou tam přísliby, třeba sektor IT a, a mikročipu a tak dále a, a, a cyber security, tak má nějaký přísliby v Americe. To jsou přísliby. To bude trvat 5-6 let, než se de facto vystaví fabriky za 10-20 miliard. To znamená, to je očekávání. To očekávání definitivně v tom sektoru už sedí. Jo? Další je zaparajsovaný. Definitivně. Další sektor jsou banky. Když, když prostě uh, ekonomika nefunguje, tak banky nefungují. V Evropě fungují banky úplně výjimečně dobře, V uh, Francie reportovala teďka výborné výsledky. Rakousko-český banky, dobrý výsledky. Já jsem neviděl jednu jedinou banku, ani v Anglii, která měla problémy. V Americe... Super, super. Americké banky jedou. Takže jako kde je problém v ekonomice? Problém v ekonomice je tam, kde je ta vládní podpora, která dneska je hodně zadlužená, nějakým způsobem brzdí, a nebo je tam ještě jedna záležitost, a to je politický momentum, jako třeba v automobilovém průmyslu, kde kdyby ten automobilový průmysl nebyl zatížený tou Zelenou budoucností, tak ten automobilový průmysl by de facto dýchal. Ale teďka vidíme jednu věc. Rok 2022-2023 ještě ty podniky vydělávaly peníze, všechny automobilky, protože měly nějaký lag poptávky a, a prodávaly de facto na poptávku, která byla 2-3 roky stará. Když se podíváš teďka, tenhle rok, první kvartál, Japonsko, strašně špatný. Všechny velké automobilky v Japonsku, minus, minus, buď to 10 nebo 15 nebo 20. V Americe jsou, jsou, nic moc, a v Evropě je to vidět teďka taky. Ten první kvartál, co přijde, on ještě nebyl, on ještě ještě ty evropské automobilky nereportovaly. Už jsou tady prostě ukázky o tom, že Francie, Itálie a Německo, že ten výsledek těch automobilek bude nižší obraty, a v lepším případě stejný marže. No. Takže tady prostě vidíš, že i ten automobilový průmysl, a to je daný tou politikou a, a, a tou, tou, jakoby tou, tou, jasně, tou státní politikou, takže to jsou dva inhibitory. Dluh a špatná politika. No. Je, je spoustu sektorů, který třeba funguje momentálně výborně a jsou potom sektory, které prostě nefungují. V Americe třeba nefunguje healthcare. Pfizer, všechny velké americké podniky, které vyrábějí léky, jsou all time, ne all time low, ale ten year low. Jo? Koupí si podniky prostě za pí, jak tady říkal Michal, desetkrát který momentálně nemá žádný earnings vision z toho důvodu, že ten stát je škrtí. V Evropě je to jinak. Když se podíváš, tak francouzský, anglický, švýcarský, německý podniky, skoro všechny německý podniky, tak, tak jsou all time high. Jo? To znamená, um, ne všecko je dobře, ne všecko je špatně, ale v tom sektoru se musí žívat, v tom, v tom sektorovém světě se musí žívat na to, kde seš a kdo ho nějakým způsobem řídí, že jo. A potom to je jenom ta naše vyspělá část toho světa, potom máš tu nevyspělou část toho světa, která roste, Ázie, ex-Čína a Čína. A ta zase sektorově je prostě úplně jiná. Ta, když se podíváš dneska prostě na ty čínské akcie, na ty tituly, tak, tak de facto um, je ti škoda je nekoupit, ale nevíš, jak dlouho ta tranzice mezi tím betonem, co tady byla od roku 1987, k té technologii, jak bude trvat. A to je ten inhibitor, zase vládní přikázání, že beton a baráky a, a dálnice a tohle už má, toho máme dost. Teďka potřebujeme dosáhnout prvenství v technologii. Ta tranzice je ohromná. A ten důvod, proč třeba eh, japonské automobilky, hodně klesly v prodeji, je Ázie. Oni prodávali do Ázie a Čína, jak není ten motor, jak nefunguje, tak ta Ázie de facto nemá, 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 nemá průmyslovou, průmyslovou generaci a nekupuje ty auta z toho Japonska. Takže ono to je všecko propojené, hlavně ten svět v té Ázii je hodně propojený. Takže když se díváš na sektory v Áziích, tak třeba momentálně v Austrálii tři poslední měsíce Vylítl. BHP, Billiton, Anglo American, prostě to jsou podniky, které nikdo tři, čtyři roky nějak jako nesledoval. Oni sice nebyly levný ani drahý, ale poslední tři, čtyři měsíce vylítli. A, nebo, nebo zlato, podniky, které dolijou zlato, protože státy tady vidějí, že prostě mají inflaci, že budou devalovat ty svoje měny skrz tu inflaci. A co lepší můžeš udělat, než koupit zlato, aby si podložil ztrátu hodnoty měny. No. Takže všude se něco hejbe, všude je něco dobrýho, špatného. Nedá se prostě říct, že razítko, toto je blbý. Ta Evropa je taky do nějaký, nějakým způsobem zainteresovaná do víc věcí, než, než jenom prostě státní dluh a tak dále. A v té Evropě si myslím, že ta technologie bude hrát větší a větší, větší, a větší důklad. A když se podíváš na Belgii, na Holandsko, v Německu i ve Francii, dává se hodně peněz. Na to, aby se vyvíjeli nové produkty, Holandsko speciálně. Takže já si myslím, že možná nejsme tak vývojově zajímaví jako je Amerika. Nicméně, když vidíš, kolik vlastně cílovědomě, kolik peněz, kolik času a kolik efortů jde do toho vývoje, tak um, nebudeme ta země, která bude na tom špatně.